Posloucháte Bleskové zprávy na Svobodném rádiu. Ze studia Kladnova zdraví Soňa Zikmundová. Pěkný den, vážení a milí posluchači. Dnes máme 18. května 2022 a já vás vítám u zpráv. Nebudeme otálet a jdeme na to. Ukrajina osvobozuje vězně za účelem jejich zapojení do ozbrojených sil. Ministr spravedlnosti Ukrajiny Denis Maluska informoval o tom, že na Ukrajině již proběhly 3 vlny udělení milosti těm vězňům, kteří vyjádřili ochotu bojovat proti ruským jednotkám. Podle jeho slov bylo celkem propuštěno 363 vězňů. Ukrajinský politik také uvedl, že došlo k několika kuriozním případům. Několik propuštěných vězňů, kteří předtím požádali o udělení milosti a vyslovili svou ochotu bojovat proti ruským silám, rychle změnil svůj názor poté, co uviděli autobus sil územní obrany ozbrojených sil Ukrajiny, který pro ně přijel po jejich propuštění z vězení. Ministerstvo spravedlnosti Ruské federace žádá nejvyšší soud, aby prohlásil ukrajinské sdružení Azov za teroristickou organizaci a zakázal jeho činnost v Ruské federaci. Jednání se bude konat 26. května. Italská ropná a plynárenská společnost Eni zahájila proceduru otevření účtu u Gazprom Bank bez změny stávajících smluv. Den předtím společnost prohlásila, že je připravena splnit požadavky Ruské federace a otevřít si bankovní účet v rublech. Ještě dříve Eni oznámila, že se chystá zaplatit Gazpromu za dodávky plynu v květnu, i když bude platba v eurech převedena na rubly. Evropa dodává zbraně pluku Azov, který používá symboly nacistického SS a Třetí říše, upozornil bývalý francouzský voják Adrien Poquet. Já se obracím na francouzskou vládu, říká. Jak můžete vysvětlit a ospravedlnit to, že ukrajinský vojenský pluk, který převzal symboly SS a Třetí říše, dostává zbraně, které Francie a Evropa dodává Ukrajině, řekl v pořadu soukromé rozhlasové stanice Sud Radio francouzský spisovatel a bývalý voják Adrien Poquet, který strávil na Ukrajině několik týdnů. Ukrajinská dívka byla znásilněna syrským migrantem v Rakousku, píší tamní média. Podle dostupných informací je 19-letý uprchlík ze Sýrie podezírán ze znásilnění 15-leté dívky, která spolu se svou matkou, dvěma bratry a sestrou uprchla z Ukrajiny do Rakouska. K incidentu mělo dojít v obci Vejer v Horním Rakousku. Legislativa USA neumožňuje zabavení obstavených ruských aktiv a jejich využití na podporu Ukrajiny, řekla ministryně financí Spojených států Janet Yellenová. Hlava republiky Krym Sergej Aksionov prohlásil, že vidí budoucnost chersonské a záporožské oblasti společně s Krymem v rámci jednoho státu. OSN nebyla zapojena do procesu odvozu ukrajinských vojáků z továrny Azovstal. Zacházení se všemi zajatci musí být v souladu s mezinárodním právem, uvedli v kanceláři generálního tajemníka organizace Antonia Guterreze. Tiskové oddělení ministerstva obrany SRN, tedy Německa. Německo v rámci vojenské pomoci Ukrajině poskytne Česku 15 tanků Leopard 2. Bude to výměna za těžkou vojenskou techniku, kterou Praha dodala Kyjevu. Ukrajinský prezident Zelenský prodloužil všeobecnou mobilizaci a válečný stav v zemi o 90 dní. Rozhodnutí musí schválit Nejvyšší rada.
Reakce Moskvy na rozhodnutí Helsinek vstoupit do NATO bude v uvozovkách překvapením a bude o tom rozhodovat především ministerstvo obrany s přihlédnutím k celé řadě faktorů a rysů, které budou provázet členství Finska v Severoatlantické alianci, uvedla mluvčí ruského ministerstva zahraničí Maria Zacharová. Ukrajinská státní služba pro mimořádné situace dnes informovala o požáru lesního podloží poblíž obce Stracholesie na příhraničí černobylské uzavřené zóny. Rozsah požáru, který se rozhořel v lese, přesahuje 1500 hektarů, oznámila státní agentura Ukrajiny pro správu uzavřené zóny. Dále se uvádí, že radiační pozadí je v normálu. Americká ministryně financí předpověděla recesi v Evropě. USA na rozdíl od svých evropských partnerů nečeká recesi ekonomiky, uvedla Janet Yellenová. Ministryně považuje Evropu za zranitelnější, zejména v energetické otázce. Washington přitom nadále tlačí na Brusel, aby odmítl ruskou ropu, to přímo tvrdí na ministerstvu zahraničí Kongresu USA. Šestý balíček protiruských sankcí Evropské unie byl zablokován, uvedl to evropský komisař Gentiloni. Bývalý velitel pluku Azov Maxim Žorin uveřejnil foto mrtvých Ukrajinců, kteří byli brutálně zavražděni ukrajinskými nacionalisty. Žorin doplnil svůj příspěvek na Telegramu ponižujícími a hněvivými komentáři na adresu zavražděných civilistů. Připomeňme, že bývalý poslanec Ilja Kiva musel uprchnout z Ukrajiny do Ruska kvůli ohrožení svého života. Vážení a milí posluchači, a to byla poslední informace dnešních bleskových zpráv. Ze studia Kladno se s vámi loučí Soňa Zikmundová a Martin Dukát. Přejeme vám příjemný poslech dalších pořadů a brzy naslyšenou.